Takže ahoj, takže teď tam bylo video, nevím, jestli jste to viděli, jak podle toho, jak vám to tam teda hraje, jsme si ukazovali ten magický písek. Já to teda už třetí video po sobě točím, takže mám tu furt tu kupičku, můžete vidět. Takže já teda si ničím a udělám jsou krásnou kouli. No a v dalším videu, co budeme, to se nechte překvapit. Já teda chci třeba video, že abyste neviděli na mě, že to je blbost, protože si myslím, že je to takové neslušné, když někdo někoho mluví, nebo na vám mluvím všechny, jo. Myslím, že je to takové neslušné, takže to. Na další teda se nechte překvapit. No a nebo tady mám takové magnetky. Když magnetek si seženete 4. Nebo spíš 2, ale musí k sobě pasovat. Nevím, jestli tyhle, aby takhle k sobě pasovaly. Jo? Tak a já jsem teda tady tuhle část udělala trošku jinak. To jsem teda dodělala, tohle část je teda kratší. Takže si určitě kupte, doporučuju. A já se teda s váma loučím. Ahoj!